Co to je tady? No tak přijde ten deratizátor. Ježišmarja, ten půjde do sklepa mordovat potkany. Sem vůbec nepřijde. No právě, že přijde. Zavolala jsem mu, aby si sebou vzal prostředky na hubení plísní, bakterií a tak. Bude se tu plynovat. Nikdy nevíš, kdy ti do podniku vlítne kontrola, takže jsme jištěný. Ano, my jsme jištěný. My jsme tak báječně jištěný, že jsme nikomu ani neřekli, že bude zavřeno. Teď jsem byl v parku, viděl jsem tam dětky, oni tam užírali holubům krmení. Jsou tady cobidub. Proč by mělo být zavřeno? Není důvod. Ale ne, ono se bude plynovat a my tady počkáme asi. Na všechno jsem připravená. Ježiš. No to je hezký tohleto, to je... Vypadáš jak Terminátor křížený s Predátorem. Ještě si dej klobouček, abys to narovnala, jako hele. Není to problém. Ježišmarja, my jsme fakt prdne v kouli. Hele, tohle ještě uvidějí lidi, to bude fakt bomba. A ještě uvidějí děci, tak jim prdnou hercny a můžem to tady zavřít. Přetahujou té zodpovědnost, té lajdáci. Evítko, ke břehu přetahuješ mi o 4 hodiny. Evítko, ke břehu přetahujete. Udělal každý, nemám co půjčovat. Evítko. Co tady blbneš? Co bych blbnul? No, devítka mi přetahuje o 4 hodiny, mají to zaplacený do půl. Jaká devítka? Teď máme 7 lodí. 6, nějaký problém. Prosím tě, řekni mi, jak mám s tím letím pít pivo? Jako já sleduji. Ale nesmí tě u toho vědět paní Nela. Ona je dneska děsně přísná. Jak to piješ, ty čuně? Přes roušku. Dělej. Co? Dobrý, ne? No, moc. Sakra, chlapi, pochopte to, je to pro vaše dobro. Ve sklepě se trávějí krysy, v kuchyni šváby a můňky a ty hygienické roušky jsou prostě hygienický. Rozumíte, takhle nic nechytnete, chápete to? No. Ty vole, já jdu pryč. Tohle je hrozný ten. Nechoď nikam. Ty seš kamarád, nenechávej mě tady samotnýho. Tak pojď se mnou. Já nemůžu, paní Nela by se zlobila. No nekecej, ty jsi z ní úplně hotovej. Kde je vlastně z Denda? Pomáhá dole tomu derateri teda. Deratizátorovi. No. Tak tady já nebudu. Ale jo, dám si ještě jedno pivo. Helejte, já chápu, že jako za papouška 150 tisíc někomu může zdát moc, ovšem Žako Šedý právě, to je typický příklad papouška, který zdáním klapne. Podívejte se, tohle je papoušek, který umí komplet celou dramatickou tvorbu Williama Shakespearea. Ale ne, to mi neříkejte. Ale ovšem, samozřejmě. Navíc umí jak komedie, tak tragédie. Tragédie, vy mě houpete. To jsem taky zapomněl říct, že to umí v 5 světových jazycích. 5! 150 tisíc.
A co jste jí tenhle? Jo, tohodle myslíte, ten nic moc vošklivý, vypelichanej? Tak ten stojí 320 tisíc. Cože, 320 tisíc, jo? Ano. A co umí? Ten neumí nic, ale toho prvního režíruje. Švec, Emane, co to máš, nějaký prasárničky, jo? Co jsi říkal? Jestli tam máš nějaký čuňačinky, nebo co to tady študuješ? Hmm. Nějaký ukáž. Co to je? Bodybuilding. Kde je Boďa? Jo, to je ten majitel, jo? Ne, to jsem našel ve schránce. Na co ti to bude, prosím tebe? No, to podívej se. Podívej se na ty hezký holky, skoro nahatý. No jo, mně se zdá, že jsou spíš skoro oblečený teda. To mně se líbí teda jináčí fotky teda, víš? Co fotky? Já to uvidím na vlastní oči. Já tam půjdu. Hele, tadyhle je adresa. Co to do tebe vjelo? Proč polezeš do nějaké tělocvičny, prosím tě? No tak snad mám právo na trochu pohybu zdravýho, ne? Dobře, no, tak... A navíc, podívej, hele, seděj, jedou si na kole, ani spřitáhle nikam nejedou, nenadřou se, to je pohodlíčko, no. Dobře, já si taky udržuju v kondici, ale s rozumem a nepotřebuju k tomu tady nějaký bodybuilding. A jak ty se asi udržuješ, prosím tě, no? No, každý ráno se třeba vohnu k botě, jo? Tak to máš nějaký 2, 2,5 minuty bez nadechnutí. No, ale to je dost jednostranný. No ne, když mě hodí do vody, já bych klidně udělal rekord v potápění díky tomu. Jaký jednostranný, nebo když mi upadnou brejle, tak já musím vzít hůl, odpálit to přes celý obývák na druhý schod, abych se pro ně vohnul. Furt vlastně sportuju, že jo? To, že umím kotrmelec pozadu, to si viděl na vlastní oči, ne? No to jsem viděl, to je pravda, no. Jak jsme se kočkovali v elektrice a ty si nevšiml, že otevřeli dveře. No jo. Byl to sice nechtěnej kotrmelec, ale s polosaltem dozadu, no tak. Prosím tebe, co mi budeš vyprávět? A pak přijdu sem a spírám, hele. Úplně cítím, jak mi tvrdnou ty tricáky tady. Hele, já ti povím, já jsem živoucí důkaz toho, že platí z invalidity k trvalému sportu. Nazdar, nazdar, nazdar. Den. Nás kde je poslední? Já jsem první. Na jedna, kde je poslední, ten ustá hodinu jak blázen, to víš, že... Když toho uděláte. Kdo to klepal? Já, dobrý den. Vy jste klepal? Já jsem klepal, no. Jau, co jsem mu řekl, mi fláknu. Vy to dosvědčíte všichni. Dobré ráno. Kdo je poslední? Buďte třeba vy s tím zlomeným nosem. Jo, hodnej. Děkuju. No, dobrý. To je strašný. To se nedá vydržet. Moc neremsej. Kdo má vydržet to vaše věčný hulení? A to je mnohem nezdravější. A nemůžeme alespoň na chvilku otevřít dveře, aby se tady vyvětralo. Tak to v žádném případě. To by ty brebery utekly a za pár dní by se zase vrátily. Jaký brebery? No ty tvoje určitě ne. Ty jsou nesmrtelní. No dovol. Zase krysy? To jsou šváby. Paní Nelo, tohle už se ale vážně nedá vydržet. Vy jste nějaký cimprlíni. Co?
Čau. Čau. Kam jdeš? Jdu a pravdě se na rozvaděč elektrický, tam s tím zebrám Čepmanovým. Tak čau. Zdar. Jo, a dávej bacha. Dneska to kope. Neruším, mohu? No, správně byste neměl, pane, jestliže nemáte hygienický průkaz, že jo? Ano, takže mohu. Dobrý den. Já jsem komisař z Evropské unie van der Vaart. Jo. Dobrý den. Dobrý, Franta Pánovička, těší mě, dobrý. Jsme o vás slyšeli v Bruselu. Tak to mě těší, povídejte. No, škoda, že nemohu říct to samé. Bohužel jen negativně, pane Pánovičku. No, nebudeme tady chodit kolem horké kaše, asi rovnou přejdeme k tomu, abychom se to nadělení prohlédli. Pardon, já si tady jenom změřím ten váš pracovní. No. Koukneme si nejdřív třeba, kde děláte masíčko, ne? Připravujete? Já si nejdřív dám panáka rumu, jo, tohle to ne. Ne, ne, rumu, ne, v Unii, ne. Si dáte maximálně panáka něčeho ostřejšího s plachetnicí. Tak. A neměl byste spíš chuť na něco k jídlu třeba? Určitě později něco menšího bych si dal, třeba koblížek figeliťáku nebo plátek čerstvé šunky vypraný v Hypermangan. Asi radši dáme to masíčko, jo? Ano, podíváme se na to masíčko. Tak jo, hleďte. Takže masíčko vypadá... Od 8 na troubě, v troubě. Co je? Vy máte holé ruce. No. Vy ho je. Mám umytý. Dobře, já přimouřím teda jedno velký oko a dělám, že jsem to neviděl. Umytý. Prosím. A jo, tak já jsem zapomněl, to je to vaše nařízení. Zapomněl nařízení 3 roky v platnosti, ano. Tak, ano, teď vyjmeme masíčko. Si jenom tady udělám pořádek. Ano, ano, ano. Ne, co promiň, se vám zase nezdá? Promiňte, ale zrovna tímhletím, čím se dělá jenom pořádek dneska už. To je nůž. No ne, ale to není jednorázový nůž. Ale taky ostrý nůž. Počkejte, vy nepoužíváte jednorázové nože? Jaký nože? To je nařízení z dubna tohoto roku. Z dubna? Ano, musíte používat jednorázové nože, já vám ukážu. 2 exempláře, jak to má vypadat? Ano. Prosím pěkně, jednorázový bruselský nůž. Vyberte si a... Prosím. No. Odsamcať, podsamcať. Tak, krájíme hezky. Tak, se na to podívám. Co pak? Si myslíte, že se s tímhle dá něco ukrojit? Ne, ale je to bezpečné. Už jenom to prkínko a ten nůž, na tom jsou bakterie velký jak autobusy. Prosím vás, bakterie, já to takhle musím krájet po vlákně, to nejde. Ano, ano, ale vypadá to pěkně, ne? Dobře, ale to nebude jakoby k jídlu, že jo? Hlejte, my co děláme v potravinách, tak mezi námi. Prdel si to přebere. Po vláknech nebo bez vlákna. Ne, vy už to chcete dát na ten talíř, ale nedodržujete bezpečnou vzdálenost. Jakou vzdálenost? No, to je přesně předpis. Toto je bezpečná vzdálenost na servírování. Takže pokud chcete dát masíčko na talířek, musíte na tuto bezpečnou vzdálenost. Tak prosím. A. Já jsem rád, že jsem tady, víte, protože kolikrát to jsou věci, které vymyslíme, že je vidím v praxi až pak třeba za rok. No vidíte, jde to. Já vám pomůžu bezdotykovým jednorázovým nožem.
Tak. Ano. Ještě ten druhý kousíček. Ta pich. Ano, pich. Jo, jo. Funguje to, ano, ano. Tak, ano, prosím. Tak. No, vidíte. Tak. No, no, no. Jak ne zase, dík, co se vám nezdá? On těma rukama figeliťáku chytne, to vidět jo, Barozo, tak to s ním šlehne. Ne, ne, ne. Ne. Já jsem si to neuvědomil včas, vy musíte používat bezdotykový talíř. Bez co? Bezdotykový talíř. Je to novinka, to přiznávám, je to z letošního léta. Jo, tak to jsem ještě neznal. Bezdotykový talíř. Prosím pěkně, to si takhle nasadíte na hlavu. Šup. A to masíčko musíme dát sem. Já jsem si to včas neuvědomil, to se omlouvám. To je jediný takový renons. Bezpečnou vzdálenost. Já pich. Tak. Ano. Tak. Opatrně, aby nám to... Yeah. Tak, a šup tam s tím. Ano, já zase pomůžu. Tak. Vidíte, vidíte, už se dostáváte do té bruselský... Jo, bruselský, jo. Tak, takovýho tempíčka. Jo, tak. Tak, ano, ano, ano. Tak, tak, tak. Jo. Tak, tuhle vám s dovolením já si to rovnou uklidím. Tak. Tak já jdu vydávat, jo? No moment. Vydávat ještě maličko z takové detail. Šup, hopla. Jo. Vy jste se snad člověče zbláznil, ne? Takovýhle hnus. Tohle mi tady vůbec hostům nenabízíme kečup. Nabízíte, já jsem ne, vám... Ne, ne, nabízíte. Nabízíte, já jsem vám trošku předělal jídelníček, trošku se vám to proškrtal, tam zůstalo akorát mlíčko do kávy a ten kečup, který jsem tam s dovolením připsal. Kečup. Víte co? Ano. Mě tak napadlo, pojďme, prohovoříme to u mě v kanceláři, jo? Úžasně, trošku dotykově, možná bez dotykově, ještě nevím, ale každopádně to bude obrovsky hygienický, jo? Dobře, já si jenom vemu posuvné měřítko a změřím si ještě ty dírky v tom síru ementálského typu. Síru, jo, to víte, že jo. Ano? Tak pojďme, všechno to tam probereme, ano. Jo? Všimli jste si třeba, jak máte legrační banány ohnutý na druhou stranu? Na druhou stranu. To všechno probereme, nevyhoduje. Pane, jo? Všechno to probereme. Van der Prt jeden bruselskej. Já sem dám takhle krabici, jen tak, aby nás někdo neviděl. Tady máš sezení. Kdyby nás náhodou přece jenom někdo viděl nebo slyšel, tak já Ahoj. Musím říct čau, že se jmenuješ Roman Vaněk, že jsi protagonista pořadu Na nože a taky šéf Pražského kulinářského institutu. To jsem. To sedíme na nějakém hajzlíku u Šmelhausu tady. Jo? Ne, to je VIP salonek, kde si můžeme říct naprosto, co chceme mezi čtyřma očima. Nikdo to neuslyší. Já vím, že ty chceš asi ty perly, vejď nějaký. Něco. Občas my máme 167 druhů kurzů vaření, ale potom jsou i to takový jakoby after party, víš, jak to nazvat něžně, jo, ty brutální mejdany, jo. Ale oni se vždycky jakoby zvrhnou prostě úplně náhodně, jo. To je hezký, jak se na normální vožíračku vynalez název after party. No, ale tohle bylo kuchařský jakoby after party, jo, a teď se tam slezli ty kuchaři po tom kurzu a mezi nima byl teda tehda i Zdeněk Polreich národu
ještě neznámý nám profesionálům legenda, pochopitelně už tedy. To začíná. A nikdo se fakt nedívá, jo? Ne, vůbec nikdo. A teďko jakoby jsme to probírali, že jo, celou tu Evropskou unii, víš, a tu politiku a tu gastronomii jsme to probrali. A ono jako, ejhle, 6:30 ráno, jeď. A mě ti nějak jakoby už pobolíval v obličeji a teď jsem říkal, hele, Bázo, končíme, já mám ráno kurz, viď. Tak jsem čapnul jakoby toho Polreicha, z druhé strany toho Pospíšila, teď jsem je vyvedl do těch svých, nebo vynes, já už se to nepamatuju, do těch jejich taxíků. A šel jsem uklidit, začal kurz, viď, v 9:30 ráno, ranní kurz, 11. hodina mě zvoní telefon, Polreich, no, ahoj, jak se máš, jak to jde? A si říká, no, Zdeňku, já mám kurz, jako, nech mě, no, ne, to kurzuj, ale já jsem ti jenom chtěl říct, jako, představ si, ty dnešní dročkaři vůbec neznají místopis. Říká, jaký místopis, člověče? Říká, no ne, ty jsi mi asi pomohl, ne, trošku do toho, tak si, já jsem říkal, jo, pomohl si. No ne, já jsem si sednul a ty jsem mu řekl, domů. A usnul jsem. Já jsem slyšel horší případ. Pán známý sedl do auta jako spolujezdec. Udělalo se mu blbě, tak upliv asi 6 litrů na podlahu. A řekl řidičovi, ježišmarja, já se vám hrozně omlouvám. A řidič říká, mě to je úplně jedno, já jsem z rychlý želvy, to je vaše auto. Jo, i tohle se stane. Já ti děkuju, že jsi na nás udělal čas. Ať se ti daří nejen ve tvý práci, ale i normálně v životě. Měj se parádně. Děkuju. A někdy příště čau. Ahoj. Roman Vaněk. Tady máme to pivínko, ale. Co pak to naší knize přání a stížností dneska je za perlu? Hlavně to nezlehčuj, jo? Náhodou je tady jeden moc zajímavý zápis, víš? A podepsaná je osamělá feministka. Je, to budou keci v kleci, co? Co tam píše? No tak, když to tak shrnu, tak důrazně protestuje. Já. Oni to mají v popisu práce, oni protestují furt. Ohrazuje se proti šovinismu v našem podniku. Yeah. Píše, že není zachována rovnoprávnost, protože obecně v hospodách vysedává daleko víc mužů než žen. Ano. A v té naší taky. Ano, já to vím, a tak proč sem teda nechodí feministky? No to chce právě ta osamělá feministka vědět. Yeah. Já jí musím dát za pravdu. Měli bychom se nad tím zamyslet. Uh-huh. Jistě. Já si tady například omojně nemám s kým pokecat. Hele, jak si to tady vy dvě aktivistky tu vaši rovnoprávnost představujete? No tak měli bychom mít například právo chodit na pánský záchody. To bych vám nepřál. A jsme u toho, ty šovinisto. Obecně je přece známo, že na dámských záchodech je vždycky fronta. Obecně je známo, že pokud jsou v lokále minimálně dvě ženy, na dámském hajzlu je fronta. Prosím tě, nech toho a radši se zamysli, jak přilákat ženy do našeho podniku. A to mám i pro ně nějaký prémie. Když bude chtít dáma 2 deci bílého, tak jí mám na 2 deci bílého rumu na mě. Zapáči se v každej mužské vezme nějakou ženskou. A jinak se nepustíme hotovo. No, tak to můžeme rovnou zavřít. Já nevím, proč by sem chlapi měli tahat i svý domácí ozdoby. Přesně tak. Já si taky myslím, že to není dobrý nápad. Ano. Už s tím pozváním. Já jsem si sem chtěl jednou pozvat moji známou. No. A říkám jí, nedala by ses něco tvrdýho? Dostal jsem přes držku. Tvrdě. Ano. Takže si tu tvoji knihu zase zaklapni. Feministce vzkáž, že jestli si chce tady u hajzlíku spálit kozí chlívky, mě to nevadí. Pokud nám chce dělat ze života pakárnu, ať sem neleze, anebo ať přijde, stáhne mi sklop, ať nemám do čeho čepovat. Ping. Ne, paní inženýrko, ne. Artur nemá ani boreliozu, ani leptospirózu. To víme. Nemá. Určitě ne. Ne, no tak jestli žere trávu, tak bude pršet. No, tak klidně ho pozorujte, ale stavte se u mě, kdykoliv v týdnu, jo? Budete mít cestu. Paní inženýrko, kdykoliv, třeba v úterý. Prosím? Samozřejmě, ne, já si to teď nemohu poznamenat. Bohužel. Jednak nemám diář a v jedné ruce mám mobil a druhou ruku mám v prdeli. Stůj, krávo. Ne, to nebylo na vás, paní inženýr. Naschledanou.
Takže si to můžem sundat? Jo. Všechny ty brebery a brouci, co to přežili, zdrhli odpadem do vedlejšího baráku. Ježiši, tam bydlím já. Ale prosím tě, nebuď tak cimprlich. Léta chodíš sem a tady ti nic nevadilo. No ale tady jsem vždycky to, jo, pod vlivem. A doma nejsi? Natoč mi taky jedno, prosím tě. Čau, holky. Teda vypadáte jako ségry. Jako dvojčata, já jsem si nikdy nevšiml, že jste si takhle podobný. Ty brďo, nebojte se, že se vás leknu ani náhodou. Po tom, co jsem viděl dneska dole za obludáry, a se mnou nic nehne, hele. Tak na vás. Éterická a náročná. Jo, tak to jí co nejrychleji skopni, víš kam. To jsem zvědavej. Někdo tady píše, že si přeje v našem podniku obsluhu nahoře bez... Konečně je to tady!